Fettuccine Alfredo, jak to dělají ty kuci a holky opálený. Podle návodu na obalu si uvař fettuccine. Misku si polož na hrnec s horkou vodou, aby ti držela teplo. Uvařený fettuccine přeházej do misky, lehce osol vločkovou solí a přidej pár kostiček skladlého másla. Lžící a vidličkou to promíchávej, dokud ty horký těstoviny máslo nerozpustí. Hezky nadzvedávačka, míchačka, pohraj si s tím, pak postupně přidávej nastrouhaný parmezán a po každý dávce to zase promíchávej. Nervi ho tam najednou, ale hezky po částech. Postupně a po troškách přidávej škrobovou vodu z těstovin. Ve finále získáš krásnou krémovou konzistenci. Pokud se ti teď v hlavě začal rodit nápad, že ušetříš a vojebeš to ramou a ajdamem, tak je možný, že tvoji rodiče měli stejný příjmení, aniž by se vzali. Pak tu krémovou dobrotu přesun do talíře a ještě zastrouhaj parmezánem. 3 kvalitní základní suroviny a trošku lásky. Fettuccine Alfredo. Tak čau.